Tak zelenej prostě nedozrávej. Zelenej nedozrávej, dají se tam prostě citrony, dá se tam hřebíček, badiar, koření, zalej se to pálenkou, dá se tam med nebo cukr, nechá se to olhovat, z toho jamka. To je spousta druhů receptů, jak si dělat svatojánskou řekový rikér. A samozřejmě v době Vánoc nebo chladných pozimních večerů je to velký. To je to. Má nádhernou vůni, zkoušeli jste jak vůni. Po krajích rybníka. Zkuste si jenom pro ten list a ucítíte to nádhernou. Mám na zahradě, takže je to taky moc. No a někdo se tam nastrouhá pomerančovou nebo citronovou kůru a tady doporučuji kůru z chemicky neošetřeného ovoce, jo, abychom to měli, když už tak už prostě. Jinak bych vám tady doporučila ještě jednu věc, italianský bylinný likér. A tam právě dávám květy růže, levandury, meduňku, bylinky, které mě napadnou, které vidím na zahrádce nebo v přírodě, a k tomu nějaké koření. Jo, většinou se přidává ten badian, on má velice léčivé účinky a vytváří takovou jako pěknou kůru. Dávám tam někdy anýz, někdy fenikl a zase to zaleju, já opravdu s oblibou zalívám bílým rumem, ale můžete to zalít normálním rumem nebo kořálkou, můžete to zalít, co chcete. A pak tam dávám med, nebo tam dám nějaké jiné sladidlo. Je to mňám, tady se paní už polizuje. Jako, když tam přidám nějaké další jako dobromysl, tak to funguje jako přírodní karminativum, protože medníka dobromysl umí pracovat se šťávou želvíkou. A když třeba vyjdu takhle na lopuku a vidím, že tam třeba je mateří růžka nebo něco, vnitrocel, tak vám přidám. Tak, aby mi to jako šlo. Tohle nápad, jasně. Ale ženy se rodí s přirozenou intuicí. Holky, důvěřujte své intuici, jděte ven a co se vám líbí, která kytička na vás zavolá, tak si prostě urvěte klikérů. A jinak dělám tinkturu z badiánu a z borovice, která je velice účinná na jakékoliv i ty moderní viry. Čínská medicína využívá badián jako lék při špatném trávení, bolesti žaludku i břicha. Celkově badián posiluje organismus, podporuje dobrý spánek a ulevuje od revmatismu. Badián.